Jedna, start. Horizont jedna vpravo, 100, pravá jedna, 150, horizont, tak vlavo opatrně a 50, ľava 5, 50, ľava 5. Pravá 3 do ľavej 3, esičko rezať, horizont bude brzda, brzda 50, pravá 10, preboha pravá 10 okolo tej slavy. Do pravej 3, 3, 4, 4 od prvý plotu, pravá 2, závere 4, dobre, ale v 4 stojíme a bude ľava 9, ľava 9 bude. Ľava 4 do pravej 3, do ľavej 2, pozor resovita a na konci bude horizont brzda, teda prava 3, 80.
Práva 6 je tam, pozor. A tu je práva. Ty vole, to by mě teda zajímalo, co tam z toho teče, vole. Kumiče, vole. Senátu to poznáme, vole. Když nezabrzdím, tak to byly brzdy, vole. Tak jestli teče brzdovka, vole. Neteče, vole. Kde tady mám? No, tak já mám brzdu napsanou až do čtvrtý zatáčky. Takže 4 zatáčky jsme v tom. A to je 3-4, to je 2, píčo, tam to někam šoupneme. Jo, no, tak to je v pohodě. Tak mám ty brzdy číst vůbec? Nevím. Já ti řeknu, jestli to brzdí nebo ne, vole, podle toho se rozhodnu. Jo. Když to přestane brzdit, tak to nečte, vole, to je zbytečný, vole. Akorát mi vždycky řekni průser, vole. Takže to je levá jedna, pravá jedna, dlouhá 150, levá 3-4, průser, do pravý 4, vole. Jo, tak se to dá taky jiný. Ty vole, a tady ten průser na tý stránce mám ještě asi tak 19krát, vole. Co na ty brzdy vyser, ty vole. Ale mám tady krásnou pasáž. Průser, bordel, nekatuj díra, průser, stromy, vole. Ach jo. Tak asi nebudou brzdy, asi vytekli tlumiče, no tak trochu, vole, povolíme, no, aby nás... No a teďka můžem teda dát ten novej hit, vole, Erči Racing, vole. Už to není, vole. Hoří nám letadlo, vole, ale tečou nám tlumiče, vole. Tečou nám tlumiče. Šalalalala. Hej! Tady to nějak odešlo celý, ne? Tady jsme odešeli semafor. Na start, ty pičo, no to si dělají kozy, vole. Co? Jedem tamhle na to. A co, vole, tam nevidím. Já tam vidím. Kolik? 5? 2, 1, jedem. 50 levá jedna. Váže pravá jedna dlouhá. Levá jedna. Váže pravá jedna dlouhá. 150. Levá 3-4, váže brzda pravá 4. Levá 3-4 dlouhá, váže brzda pravá 4. Levá 3-4 dlouhá, váže brzda pravá 4. Brzda pravá 4 nebo průser pravá 4. Association with the Horizon Festival. Tady, podívej se, fiesta. Ty krása. Cirku začíná, ty vole. Horizon, praváci.
Radio, the alternative.